Dobrý den, přeji. Dobrý den. Dobrý den, přeji. Dobrý. Tady by člověk... Je, dobrý den. Je tady zima jak u Stalingradu. Zdravíčko. Prosím vás, nezapnul byste už to topení? Zdravím. Dobrý den. Thank you.
Dobrý den přeji. Zdravíčko. A tady nemáte to pení.
Dobrý den přeji. Dobrý den, přeji. Dobrý den, přeji. Dobrý den. Thank you.
zdravíčko. Dobrý den přeji.
Dobrý den. Zdravíčko.